současné době spojují Strahov a Dejvice dvě autobusové linky. Denně zajišťují dopravu pro několik tisíc studentů mezi strahovskými kolejemi a dejvickým kampusem. Není proto divu, že se plánuje tramvajová trať z Malovanky na Strahov. Tento projekt je ale velice provázán s výstavbou tratě na Suchdol. Pojďme si tedy nejprve říct, co se na Strahově změní, pokud tramvaje na Suchdol jezdit budou, ale na Strahov nikoli. Obratiště Královka nebude využívat jen historická linka 23, ale také linka 28, která odsud pojede přes Vítězné náměstí do Suchdola. Půjde tedy o studenty hojně využívanou linku. A to způsobí výrazné zkrácení linky 143, která nebude jezdit až na Dejvickou, ale bude pouze pendlovat mezi Malovankou a stadionem Strahov. Drobná změna se dotkne také linky 149, která z Prašného mostu bude pokračovat na Hradčanskou. Nyní ale k realitě, kde trať na Strahov stojí. Nejde o nějaké zásadní rozšíření tramvajové sítě, ale i přesto bude mít tento zhruba 1,5 km dlouhý úsek zásadní přínos. Dojde k další redukci autobusových spojů na Vítězném náměstí. Zruší se linka 143 a linka 149 bude jezdit pouze v úseku Zlíčín, stadion Strahov. Tramvajové linky se dostanou ke spartakiádnímu stadionu hned dvě. Linka 28, o které již byla řeč v souvislosti s tratí na Suchdol, a linka 30, která bude zajišťovat spojení Strahova s Florencí přes Malostranskou. Novinky spojené s tratí na Strahov jsou ještě dvě. První je prodloužení midibusové linky 164 z Polikliniky Petřiny na Malovanku a druhá je zavedení noční autobusové linky 930 z IP Pavlovy přes Karlovo náměstí po trase denní 176 až sem na stadion Strahov. Ta bude v provozu o víkendových nocích a pouze ve směru z IP Pavlovy sem. Naspět se cestující budou muset spolehnout na 910.